se řekne náplavka, většina lidí si představí léto a posezení u Vltavy. Přitom náplavky žijí i přes zimu. Letos tady na čapadle Holár najdeme kluziště. V létě pak příjemný bar. A díky rozsáhlé rekonstrukci náplavek z roku 2019 jsou v provozu celoročně i kopky. V nich najdeme třeba restaurace nebo kavárny. Jak vypadalo čapadlo, na kterém se nacházíme, a co tady dříve bylo? Tak je to velice jednoduchý, jak sám název napovídá, tak tady vlastně se splavovaly po řece na vorech dřeva a tyhle ty klenuté tunely, které tady vidíme, tak vlastně čapaly to dřevo a ty vory, které se splavovaly po řece, pak se tady rozebíraly. Myslím, že někdy v 50. letech se splavovalo poslední dřevo na vorech. Na náplavkách po rekonstrukci vznikly velké prosklené kopky. Co v nich dneska najdeme? Co se tam pořádá? Jsou v nich galerie, bary, kavárny. Každá ta kopka vlastně se snaží dělat nějaký svůj obsah, jinak je zaměřená, buď je to jiný styl umění, nebo to jsou prostě nějaké věci, kde se míchají jako zajímavý drinky, jako třeba Lab Space. Bike 7, historicky známá kopka. A v nabídce vlastně s tím, že tam jsou ještě k tomu lodě a pořádají se tam různý farmářský a veggie eventy, tak si myslím, že dohromady to Rašínovo nábřeží hraje opravdu velkou roli. Když se bavíme obecně o náplavkách, jaké akce se tam konají? Tak je to velice široké spektrum, od kulturních akcí přes lehce komerční, byť se jim snažíme vyhýbat, nebo jsou to food eventy, které jsou tam velice oblíbené, farmářský trhy na Rašínově nábřeží. Ta škála těch akcí, které se tam děje, je fakt jako veliká. Budeme se snažit tam samozřejmě dodat víc kultury. Máme tam kopku 17, ve které jsme už teďka, můžu říct, domluvili spolupráci třeba s galerií hlavního města Prahy a s řadou umělců. Takže se opravdu jakoby snažíme, aby ten program tam byl košatý. Jsou tam výstavy panelové nebo výstavy na nábřežních zdech, takže je tam skutečně to velice, velice mnoho. Je obtížné vyvážit požadavky lidí, kteří bydlí nedaleko náplavek, a lidí, kteří se tam jdou bavit? My se snažíme jako hledět samozřejmě na všechny strany. Máme nějakou obecně platnou vyhlášku, pak nějaký pravidla pražských náplavek, ty jsou pro nájemníky, pro nájemce. A to všechno vlastně dohromady by mělo jako napovídat k tomu, že ty lidi, kteří tam něco pořádají, a my samozřejmě na tím držíme nějaký dohled, tak aby se podle toho řídili. A myslím, že teďka je to v takový jako pěkný harmonii. Jak dříve vypadaly náplavky a k čemu historicky sloužily tyto kopky? Tak náplavky jsou vlastně vytvořené jako dodatečná stavební úprava Rašínova nábřeží v tomhle případě, kdy jako někdy na konci 19. století s koncem realizace 1910 vlastně byla vytvořena tahle velká vysoká nábřežní zeď, která vlastně oddělovala jako vrchní město vlastně od řeky kvůli bezpečnosti, a skrze ty průplavy vlastně bylo možné materiál distribuovat do toho města. Nejvíce to byly ledy, palivové dříví, další zboží. Potom vznikly vlastně tyhle ty náplavky, které vlastně umožnily tu distribuci rozvážením povozy a později automobily. A pak vlastně ta funkce zanikla a stala se náplavka poměrně opuštěnou a našla tu novou funkci až v té kulturně společenské jako veřejný prostor v tomhle století. Kde se zrodila myšlenka těchto velkých skel? Já jsem hledal vlastně co nejčistší a nejvelkorysejší propojení toho vnějšího prostoru s tím vnitřkem. A protože ty kopky mají jako od té chvíle, kdy byly vlastně takhle odříznuty od té řeky tou náplavkou, tak mají tvar valené klenby, kdy ten oblouk jako evokuje to doplnění do toho kruhu. Jedno to sklo má zhruba 1,5 tuny. Kde se vzalo a jak se sem dopravilo? Tak ty skla jsou poměrně specifický výrobek, protože vlastně rozměr toho otvoru překračuje standardní rozměr, který je možný vyrobit metodou vlastně plaveného stavebního skla. Ve chvíli, kdy já jsem začal ten projekt navrhovat, tak jsem hledal firmu, která by dokázala tohle vyrobit. A ta firma vlastně Reynolds Polymer Technology je americká firma, která v té době byla jediná na světě, která dokázala takhle velké sklo vyrobit.
a pomocí vlastně lodní dopravy byla ta skla vlastně takhle uložena vlastně na sebe, všech těch šest skel, a dovezeny do Hamburku a z Hamburku přeloženy na menší loď a po Labi a Vltavě potom dovezeny tady sem na náplavku, kde se potom osazovaly jeřábem vlastně přeložením z přepravního pontonu. A každé z těch skel vlastně u těch šesti kobek má raritní velikost. Ani jedno není kruhové, všechny jsou eliptické, ale ta elipsa vlastně se tak přibližuje kruhu, že vlastně u některých to je neznatelné. U některých ta výšková osa je snížená o metr, takže tam už to je jako i viditelné. Co vše se v rámci rekonstrukce změnilo? Co je tu jinak? Prostor, který dříve neměl žádný vlastně obslužný prostor, neměl žádný vlastně žádnou možnost využívat nějakého kulturního, občerstvovacího a jiného vlastně obsahu, tak naraz dostal v té první fázi 20 nových kobek, které prostě dokážou, že jo, vlastně s tím prostorem nějak komunikovat a dokážou ho vlastně dostat jako do pozice cenného vlastně městského veřejného prostoru. My tady hodně vlastně stavíme na tom, že ta náplavka je natolik silná, natolik cenná, že všechny ty kopky jsou spíše zálivy té náplavky a nejsou prostě vnímaný jako standardní interiér. Jak si představujete náplavky v budoucnosti? Co by je mělo ještě čekat? My si představujeme, že vlastně navážou na tu svoji docela slavnou éru, která byla před tou covidovou karanténou, kdy vlastně celospolečensky ten prostor se stal velmi navštěvovaným a živým a stal se vlastně základem nějaké pražské kostry prostě veřejného života. A pak v další prostě úplně té ideální fázi bychom chtěli navázat na to, co jsme tady rozpracovávali už od roku 2010, což je vlastně rehabilitace fenoménu říčního lázeňství, kdy vlastně jsme navazovali na historii, kdy Praha měla velké množství říčních lázní, které vlastně byly jako plovoucí zařízení, které umožňovaly v té době koupání v řece. V dnešní době se to řeší vložením nezávislého jako plovoucího prvku do vody a my jsme takovýto projekt připravovali už asi od roku 2010 a momentálně jsme za něho dostali několik celosvětových ocenění a byli bychom rádi, aby se stalo realitou. Náplavky postupem času zcela změnily svůj účel. Od původně technického zázemí pro lodě a pro skladování materiálu ožili kulturním a společenským životem. A úspěšná rekonstrukce, která získala i řadu ocenění, je pomohla zpropagovat i v zahraničí.